Objevte Philips Lumea IPL. Holíte, trháte, skrýváte, voskujete. Holíte zas a znovu a zas. Nebylo by lepší být prostě sama sebou? Vyzkoušejte Philips Lumea IPL s unikátními nástavci pro každou křivku vašeho těla. Šetrné světelné záblesky osvobodí vaši pokožku od chloupků až na 12 měsíců. Philips Lumea IPL. Zažijte pocit svobody na vlastní kůži.